Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a neb i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o jednání pražského zastupitelstva, o koncesionářských poplatcích, v oblasti ochrany spotřebitele to bude o hromadných žalobách a o třetím pilíři, což jsou dvě věci, které projednáváme v Poslanecké sněmovně. U Dvojího metru se dotknu brazilského a amerického prezidenta. V politické korektnosti na sebe narazí dvě menšiny. A u komentářů ze sociálních sítí to budou dva komentáře od známých novinářů. Takže jdeme hned na to. Nejprve se vrátím k jednání pražského zastupitelstva, které se odehrálo minulý čtvrtek. Nejprve bylo to mimořádné, to jsme svolali my, nebo my jsme to iniciovali. A to bylo ohledně kauzy Dozimetr a roli Jiřího Pospíšila v této kauze. Druhé bylo řádné zastupitelstvo. No tak v tom mimořádném, které běželo s přestávkami nějakých 7 hodin, tam jsme navrhovali toto usnesení, které vám tady vyskočí, že totiž zastupitelstvo konstatuje, že nové informace, které se objevily v posledních dnech v souvislosti s takzvanou kauzou Dozimetr, jsou závažné a je nutné jejich projednáním na zastupitelstvu hlavního města Prahy zavést transparentní a odpovědný přístup všech zvolených zástupců vůči veřejnosti. Protože tato koalice postavila svoje bytí na tom, že je transparentní. Vždycky to říkají transparentnější, že jo, než my a tak dále. No tak kde jinde to projednat, než na zastupitelstvu, které je přístupné veřejnosti, novinářům a tak dále. Mimochodem jsem rád, tady musím férově říct, že koaličních 9 zastupitelů podepsalo tu žádost o svolání mimořádného zastupitelstva, včetně Jiřího Pospíšila. To je korektně potřeba tady sdělit. Bod číslo 2 vyzývá náměstka Jiřího Pospíšila k převzetí politické odpovědnosti a k rezignaci na funkci náměstka. Tady si myslím, že to je úplně jasné, ta naše pozice. Proč? Protože z funkce místopředsedkyně Poslanecké sněmovny svého času rezignovala Jada Maračková Voldumecová, a to čistě jenom proto, že na její svatbě se objevil jeden z dneska z podezřelých v té kauze Dozimetr, nebo obviněných dokonce, který byl svědek jejího manžela. Ale to bylo před tou kauzou Dozimetr. I přesto ona byla vlastně nucená odstoupit. Tady se bavíme o činnosti a setkávání Jiřího Pospíšila v průběhu té celé věci, kdy se tady někdo scházel s někým, něco dohadovali, nějaký svůj biznis nekalý v rámci dopravního podniku a dalších městských firem. Jo, takže a tady vidíte i ten rozdíl. Jo? Takže politik ANO úplně z jiného kraje rezignuje, protože se její manžel zná s tím obviněným, který ale něco jakože spáchal až teprve po několika měsících nebo letech od té svatby. Naproti tomu tady jsou politici, kteří jsou v radě a kteří byli přímí účastníky některých setkání. Tady máte i fotku z toho, já jsem tam k tomu promluvil. Nakonec tohleto usnesení neprošlo, hlasovalo proto tuším 25 zastupitelů. Co bylo zajímavé, co bych tady zmínil, je, že pro usnesení, které navrhl Jan Čižinský, že Jiří Pospíšil má důvěru, má opačně, jo, ne, že nemá, ale že má, tak hlasoval jenom pan primátor Svoboda. Tak to bylo docela zajímavé. Nevím, co tím kolegové z koalice chtěli Jiřímu Pospíšilovi dát najevo tímhle, že vlastně získal jenom jeden hlas. Tady odkaz na článek, který popisuje tu situaci. Mě tam zaujala u toho ještě jedna věc u kolegy Pospíšila, a to je, jakýsi bych nazval, proto to tady dávám, etický dvojí metr. Tady jsem si našel jeho výrok a jeho komunikaci na sociální síti ve vztahu k Andreji Babišovi. Tak Andrej Babiš prý nerezignuje, ani když proti němu bude podaná obžaloba. Potvrdilo se, co všichni už dávno víme, že morální kodex ANO je bezcenný cár papíru. No a teďka střih, a tady je vlastně to, co se děje teďka aktuálně. Jsou to již téměř 2 měsíce, co strávil Rädl ve vazbě. Jiří Pospíšil zpočátku tvrdil, že se s ním nesetkal vůbec. Později přiznal několik schůzek. Čím dál více se ale ukazuje, že jsou jeho tvrzení nepravdivá. Nyní potvrdil, že se s ním skutečně setkal víckrát, než původně uvedl, dokonce spolu byli na té dovolené. To je ten aktuální článek v deníku N. To znamená, tady vidíte, že vlastně ten, kdo vybízel k rezignaci, jak jsem řekl, u Jany Mračkové to dokonce proběhlo, Andreje Babiše, tak tady sám nemluvil evidentně pravdu o těch schůzkách. Teď to postupně vyplývá na povrch a v té pozici tam je. Já už jsem tady minule říkal, a my jsme to kritizovali taky, že nerozumím moc pozici Pirátů, kteří před volbami vybízeli opakovaně Jiřího Pospíšila k rezignaci, ale nevím na co, protože on byl řadový zastupitel, jako asi na mandát jenom. Teď tu funkci má, teď má z čeho rezignovat. Jo, z pozice náměstka. Oni vedle něho sedí. No a oni to celou dobu promlčeli. Jo, když jsem se jich na to opakovaně ptal na tom zastupitelstvu, tak neodpověděli nic, jenom že jsou pro transparentní politiku, že když se něco objeví nového, tak budou chtít, aby dotyční převzali zodpovědnost, takovýhle jako obecné fráze. Ale nikdo nebyl schopen odpovědět, jak je možné, že před volbami na tom stavěli celou kampaň. Jiří Pospíšil musí rezignovat, kdo se schází s mafií, nemůže být v pražském zastupitelstvu. A teď je z řadového zastupitele Jiřího Pospíšila náměstek primátora Jiří Pospíšila najednou. To těm samým Pirátům nevadí, jo? Takže to je taky zajímavý moment. Jinak na řádném zastupitelstvu jsme se připojili k milostivému podzimu, sice až teď, 14. září. Mohli jsme to udělat v červnu, kdy jsme to přerušili. Proč? Připomínám, protože ministerstvo vnitra to dalo pozdě do sbírky zákonů. Takže sice ten zákon prošel sněmovnou, senátem, prezident to podepsal, ale 3 týdny trvalo, než se to objevilo ve sbírce. Takže my jsme nemohli de jure hlasovat o něčem, co jakobyže neexistuje. Takže jsme to schválili až teď, ale lidem se to o 2,5 měsíce zkrátilo. Takže u těch komunálních dluhů, to jsou třeba poplatky za psy, mají stále ten termín do konce listopadu, ale mohli ho mít od 1. července, takhle ho mají od 14. nebo vlastně od půlnoci, od 15. září. Tak, tolik pražské zastupitelstvo. Teďka jeden takový drobný návrat. Já jsem tady minule měl ten tweet premiéra Fialy, kde se připodobňuje, že jeho vláda je jako FC Liverpool, a vyzýval jsem vás, abyste mi do diskuse psali, k jakému klubu byste tuto vládu přiřadili vy. Tak, tady mám takový seznam. Takže nejčastěji tam byl Slavoj Houslice, FC Horní Dolní, dokonce někdo napsal Chelsea, vidíte, tak někomu ta vláda vyhovuje. FC Kotěhulky, Šachtěr Doněck, Blšany, SK Chvojkovice Brod, to bylo asi nejčastější. Za mě nejvtipnější byla Zbrojovka Brno, vzhledem k tomu, že pan premiér je z Brna. K tomu mi tam ještě někdo poslal na mail ve vztahu k fungování této vlády tento vtip. Když ti po výplatě zůstanou nějaké peníze, pravděpodobně to znamená, že si něco nezaplatil. Tak jenom dávejte pozor, když vám něco zůstane, tak se podívejte na faktury, jestli jsou všechny uhrazené. Tak, tolik tedy i návrat do minula a v něm vlastně budeme víceméně pokračovat, protože se opět vrátím ke koncesionářským poplatkům. Což je takové to téma, kde vláda najednou, která před rokem říkala, že nebude zvedat koncesionářské poplatky, ukazovala, mám to tady, ministr kultury, to řekl jednoznačně, explicitně. Teďka se navrhuje to zvyšovat. Kdo navrhuje to nezvyšovat, nebo dokonce jiný způsob financování veřejnoprávních médií, tak se dostane pod kritiku, že chce omezovat svobodu slova nebo veřejnoprávní média. Tak tady máte tabulku. Tam ty jednotlivé barvičky znamenají způsob financování. Státní rozpočet, poplatky, ostatní veřejné zdroje, reklama, komerční příjmy, ostatní a tak dále. Tak, my říkáme, pojďme to napojit na státní rozpočet. Proč? Protože když tam dáte nějaký automatismus, třeba, že já nevím, když inflace překročí X, tak se zvedne ten příspěvek ve vztahu k České televizi, Českému rozhlasu o X, a je to nějaký automat, který je potom nezávislé na politické vůli. Takže ať už ta televize nebo rozhlas jsou kritický nebo nejsou kritický, tak je tam nějaký automat. Vlastně to, co bychom chtěli, to, co já už dlouhou dobu potom volám u platů politiků, aby tam byl automat, aby my jsme do toho nezasahovali, aby to bylo třeba napojené na růst HDP například. Tak naopak koalice nám říká, že tímhle s tím budeme mít naopak velký vliv na veřejnoprávní média. Ne, dneska je to opačně. Oni tím, že navrhují zvýšit koncesionářské poplatky, tak jsou vlastně, jakoby, jim jdou jakoby vstříc a jsou ti hodní. A my, když s tím nesouhlasíme, tak jsme ti zlí, špatní a vlastně se dostáváme pod drobnohled veřejnoprávních médií, i přesto, že jsme v opozici. Místo, aby oni kontrolovali toho, kdo má moc, tak oni kontrolují opozici. No tak tady je ta tabulka a z té vyplývá, že ze státního rozpočtu, to je ta modrá barva, tak jsou placeny veřejnoprávní média. V Bulharsku, Dánsku, Estonsku, Maďarsku, Lotyšsku, v Nizozemí, v Norsku, částečně na Slovensku. Pak jsou ty poplatky, to jsou ty červené, Polsko, Portugalsko, Švýcarsko, například Česká republika, Rakousko a tak dále. Takže vidíte, že je to tak 50-50. Není to tak, že by to bylo jenom u nás jako nějaká rarita. Takže tolik jenom jako návrat, abyste měli informace, jak to funguje. Poslední informace z aktualit paní Netrebko, která v Praze nemohla zpívat, to je ta operní pěvkyně, tak v Berlíně, by tam byly nějaké protesty, tak tam měla svůj koncert. Tady zase vidíte odkaz na článek na Novinkách, který to popisuje, že vystoupila v Berlíně. Tady já se k tomu vracím čistě proto, že to byl právě zase bohužel náměstek Jiří Pospíšil, který se v tom jako velmi aktivně angažoval, aby ona tady nevystupovala. Za mě znovu připomínám ten princip kolektivní viny a sbírání těch bodů. Bojuji proti všemu ruskému, jo, bez ohledu na kontext, tak za mě je cesta špatná. A jak vidíte, tak to není tak, že by to všichni takhle věděli stejně. Protože by to takhle bylo, tak by ona kousek za našimi hranicemi nespívala v Berlíně. Jo? Takže v Praze ne, v Berlíně ano, je vidět, že se na to dá opravdu koukat různě. A kdo má na to jiný názor, tak automaticky nemusí být dezolát nebo ruský troll. A my jdeme na ochranu spotřebitele. A jak jsem slíbil, v sekci nebo v rubrice Ochrana spotřebitele to budou dvě témata z Poslanecké sněmovny, aktuality. První, hromadné žaloby. Takže minulý pátek se konečně po roce a půl dostalo na hromadné žaloby. Ale bohužel to je zase tak jako hrozně prapodivné. Rok a půl čekáme na ten zákon, který bude jaksi popisovat hromadné řízení neboli hromadné žaloby. Rok a půl ta vláda s tím otálí. A nakonec je vtipné, že to vlastně zařadí úplně mimo program, že to nebylo v programu té schůze, my jsme to mohli zavetovat. Jo, to, co není v programu, můžou zavetovat už jen dva kluby nebo 50 poslanců. My jsme to mohli zavetovat, my jsme to neudělali, aby se to na ten program vůbec dostalo. Protože už tam totiž vláda nemá co jiného předložit. Takže tam vlastně vzala bod, který vůbec v té schůzi nebyl, dala ho tam a jelo se jakoby nic. To znamená, na jedné straně to vládě trvá rok a půl a pak to zařadí někam, kde to vlastně vůbec být nemělo. Proč o tom takhle hovořím? Protože v důsledku toho vlastně spousta lidí, zejména z ústavně právního výboru, kteří by se k tomu mohli vyjádřit z hlediska právního pohledu, já se vždycky k tomu vyjádřuju z hlediska spotřebitelského pohledu, tak se vlastně k tomu nedostali, protože vůbec netušili, že to tam bude zařazeno. Jo, takže to. Já jsem mimochodem vystoupili dohromady dva poslanci. Takže my tady máme institut hromadných žalob, což je věc, která se může dotýkat milionů spotřebitelů. Vy víte, jako příklad jsem tady udával investiční životní pojištění, typický spor. A my ho takhle na poslední chvíli projednáváme. Každopádně já jsem tam vystoupil, ten projev je na mém YouTube kanále, má asi 25 minut. A já tam vidím mimo jiných zejména dva problémy. Za prvé, že se jde od extrému do extrému, z toho systému opt-out, že jsou tam všichni v tom systému automaticky a když nechtějí, tak se musí odhlásit, tak je tam opt-in, to znamená, kdo má zájem, tak se musí aktivně přihlásit. Přitom by ten opt-out, ten automatismus, by měl být podle mě u těch případů, kde ty škody jsou v bagatelní výši. Já bych řekl do 3 000, do 2 000 korun. Typicky jsem dal dva příklady. U investičního životního pojištění je dobrý opt-in. Všichni ti, kteří máte pocit, že na poplacích vás ta pojišťovna obrala, tak se musíte aktivně přihlásit, protože tam ty škody jdou do desítek tisíc korun. Naopak opt-out je, když třeba se zruší koncert a ta firma odmítá vrátit vstupné, jo, ty zaplacené peníze, tak to může být několik set korun, možná jednotky tisíc, ale tam ten opt-out dává smysl, protože automaticky by vlastně to chtěli všichni, co si koupili ten lístek. A v té chvíli ten koncert se nekonal. A není nutné, aby se proaktivně někde o to hlásili, protože to samozřejmě to znamená větší nároky na marketing kolem hromadných žalob, to sebou nese peníze a to musí někdo zaplatit. A tím se dostávám k tomu druhému problému a to je financování toho. Protože to financování je nejslabší moment. Ty hromadné žaloby by organizovaly instituce, neziskové organizace, které se zajímají a zabývají ochranou spotřebitele. Představte si pod tím poradny při finanční tísni, asociace občanských poraden, Člověk v tísni, D-test a podobně. Celostátně působící tyto organizace. Ale ty potřebují mít na to financování. Advokáti, analýzy, rozbory a tak dále a tak dále. A potom taky právě ten marketing u toho opt-in, abyste oslovili ty spotřebitele, kterých se to potenciálně může dotknout. No a v tom návrhu to financování moc není. Ten původní byl, že ten soud by mohl rozhodovat o té odměně, tuším, tam to bylo 5 až 25% z toho případného úspěchu ve věci, dneska je to 0 až 5%. Jinými slovy, nebo respektive hranice je 5% jenom. Pak jsou tam různé další náklady, případně dokonce pokuty, v případě, že ta organizace nekomunikuje s těmi spotřebiteli. Takže já jsem na těch kulatých stolech jsem se s nimi bavil a oni za těchto podmínek do toho nepůjdou. Takže my budeme mít v zákoně, v legislativě hromadné žaloby, ale v praxi se vlastně vůbec nebudou konat, v praxi vůbec nebudou existovat, protože nebude mít, kdo je organizovat. Takže to jsou dvě základní věci, proto já jsem navrhl prodloužit lhůtu pro projednání ve druhém čtení o 30 dnů, aby jsme to připravili, aby jsme udělali kulatý stůl, aby Ministerstvo spravedlnosti dostalo zpětnou vazbu z trhu, aby nenavrhovalo něco, co nebude fungovat. Druhá věc je tisk 474, který řeší třetí pilíř, to je jakoby část penzijní reformy. Tam, jak víte, propašovala vláda, nevím proč, novelu zákona o spotřebitelském úvěru, která řeší ten poplatek za předčasně splacenou hypotéku. Takže já jsem vám slíbil, že vám tady řeknu, jaké pozměňovací návrhy jsem připravil nebo připravuji, protože to je docela složitá materie. Takže mám takové tři druhy pozměňovacích návrhů v tomto tisku. První je tedy vyhození té části zákona o spotřebitelském úvěru, to je ten poplatek za předčasně splacenou hypotéku. Pojďme to řešit extra, ale neschovávejme to jako přílepek k věci, která s tím vůbec nesouvisí. I přesto, že na to banky spěchají. Druhá věc je zrušení retroaktivity u výplaty státního příspěvku za penzijní spoření pro důchodce. To je docela velká problematika, protože ten návrh je, že vláda chce zastavit poskytování toho státního příspěvku všem klientům, kteří pobírají starobní důchod. Že oni pobírají starobní důchod a ještě vedle toho si spoří a mají za to státní příspěvek. A vláda to chce změnit. Problém dvojitý je, že to chce změnit už u stávajících smluv. A jsme znova u té retroaktivity. Takže vy víte, že minule jsem říkal, stavební spoření se týká stávajících věcí. Mimochodem i ten poplatek za předčasně splacenou hypotéku by se týkal stávající smluv, včetně fixace. A tady je to zase státní příspěvek pro lidi, kteří pobírají starobní důchod. Takže to já bych chtěl změnit tu retroaktivitu. No a pak jsou to změny podmínek u toho dlouhodobého investičního produktu, kterýmu se zkratka, ta zkratka je DIP, kdybyste slyšeli DIP, DIP, tak dlouhodobý investiční produkt, tak tam já chci navrhnout pozměňovací návrhy, které směřují k větší ochraně spotřebitele, větší důraz na bezpečnější investici, ale hlavně za nižší poplatky a nižší provize, protože třeba akviziční provize, to je provize, když to prodáváte někomu, tak tam v zásadě není limitovaná. Naproti tomu u penzijního spoření to limitované je. Takže já se obávám, že když to limitovat nebudeme, tak to skončí stejně jako u investičního životního pojištění. Že to prostě ty poradci budou jako tam mrskat jako baťa cvičky, protože jim půjde o tu provizi. Takže tam vidíte, že i věc, která je jinak dobrá, jo, která zvyšuje motivaci lidí si spořit na stáří, tu část bych neměnil, to je v pořádku, o tom já jsem mluvil minule. tak já bych řekl, že je kontaminovaná některými prvky, které je potřeba změnit. Jedna informace pod čarou, co já vím, tak i celá řada koaličních poslanců s tím má problém. Nebudu říkat, z jakých stran a kdo, ale minimálně už jsme ve 2 pozměňovacích návrzích podepsáni, takže už to bude, jako cítím to, pokud se to oni nerozmyslí nebo zase z obav nestáhnou, tak už tam máme několik pozměňovacích návrhů, kde je podepsán někdo z koalice a někdo z opozice. Ale tak by to mělo být. Jde o odbornou debatu v tomhle tom případě. Tak a my jdeme na politickou korektnost. Politická hyperkorektnost a neb já to říkal. Ano, můžete se třeba smát, ale opravdu ty 2 situace, které vám popíšu, tak já jsem před nimi varoval. Dokonce o té jedné jsem psal ve své knize Šílenosti doby korektní. O co jde? Nazval bych to střet 2 menšin nebo 2 světů. Já jsem to tam popisoval jako střet světa ze 17. století a 22. nebo 23. století. To znamená něco, kde se vracíme do středověku, anebo tam, kde jsme úplně někde za 200 let, jak z nějakého filmu. O co jde? Tady to vidíte. Berlínský LGBT klub nechce ubytovnu migrantů přes ulici. Bojí se útoků muslimů. No a to je to, co já jsem jakoby říkal, že mě jako opravdu zaráží. Že často ti největší vítači, omlouvám se za tuhle zkratku, ve vztahu k migraci do Evropy právě ze zemí Blízkého východu, tak jsou často právě menšiny. A oni si neuvědomují, že vlastně sem do Evropy utíkají lidé z kulturní oblasti, kde právě ty menšiny pronásledují. A já jsem o tom psal v té knize, že to fakt jako nechápu, že oni si to vlastně neuvědomují, že ta míra svobody, která je u nás, je úplně nezměrná, bezhraniční ve vztahu k tomu, co se děje ve zbytku světa, kromě tedy západní Evropy, Severní Ameriky, řekněme Jižní Ameriky, ale část Afriky, jak říkám, Blízký východ, část Asie, tak arabský poloostrov, tak tam je to úplně někde jinde. A teď tam odsud odchází lidé, kde opravdu ty menšiny, právě třeba LGBT, jsou pronásledováni, ale oni zároveň tyhle ty menšiny vítají. A já jsem říkal, že ty světy na sebe jednou narazí. A tady máte krásný příklad z Berlína, takže se to naplňuje. Druhé, co jsem říkal, je zneužívání gender ideologie. Jo, že se to bude zneužívat. Že prostě v momentě, kdy se řekne, že pohlaví je konstrukt, sociální konstrukt, tak dříve nebo později se prostě to začne zneužívat. A já nebudu dávat ty otřepané případy, že někdo řekne, že se cítí být jako žena a jde na ženské toalety. Jo? Ne, já mám tady něco pro vás lepšího. Španěl odsouzený za 2 případy násilí na ženách si úředně změnil pohlaví na ženské. Podle jeho obětí se pomocí formální procedury, kterou jde v zemi absolvovat velmi snadno ve Španělsku, snaží uniknout trestu. U soudu tvrdí, že sexuálního násilí se dopouštěl kvůli traumatu ze své nevyhovující pohlavní identity. Jo? A teď tam, podívejte si, máte tam odkaz, článek, odsouzený mladý muž ze Sevily, který má nastoupit na 40měsíční trest za násilí na ženách, si během léta změnil genderovou identitu a jméno, což je ve španělštině nějaké ženské jméno, Milan. Z Antonie na Milan. Jeho advokát nyní podle obhájkyně obětí tvrdí, že trest pozbývá smyslu, nebo jde o zcela nového člověka. Zbytek si pak tam najděte. Takže tady vidíte, že to, co mi občas vyčítali, když jsem psal tu knížku Šílenosti doby korektní, si vybírám takové ty jakoby případy, které jsou unikátní a které se nestanou normou, tak ono, i to, před čím já jsem varoval, tak se začíná naplňovat. Tady jste měli 2 konkrétní jasné příklady. Jeden z Berlína, jeden ze Španělska. A my jdeme na dvojí metr. No a ten dvojí metr, ta rubrika, teď se mi krásně naplnila pohledem na prezidenty, jak jsem řekl, brazilského a amerického. A já vám teďka ukážu, jak krásně ten dvojí metr opravdu reálně existuje. Mám k tomu texty 2 různých lidí. Ten první je tweet Sváti Bárka. On napsal: nic absurdnějšího dneska už neuvidíte. Američtí nacisté podporují Bidena. V závorce čtete správně. Jo, už tam jakoby, že by člověk jakoby očekával, že by měli teda podporovat Trumpa. Že jo? Už to tam cítíte z toho. Ale dobře, jdeme dál. Protože posílá rakety na Ukrajinu, kde, jak oni si myslí bojují neexistující ukrajinští nacisté. Video sdílím za účelem edukace o tom, jaký zmatek mohou v hlavě napáchat dezinformace. A teď tam vidíte ten obrázek toho setkání nějakých nácků v Americe, hákový kříž, vidíte to, jo, jak jsou tam oblečeni v červeno-černých habitech, nějakých oblečeních, maskách a podobně. Mě tam zaujalo, že vlastně on si všímá, on vlastně neodsuzuje toho jakoby Bidena, protože představte si, že by to bylo opačně. Kdyby tohle byli příznivci Trumpa, tak by to bylo vidět. Vidíte, jak Trump jako zvyšuje ten extremismus, jak vlastně podněcuje, že ho podporují náckové. Ale protože náckové tady podporují Bidena, což je tak překvapivé, že on to tam musel zdůraznit, tak to vlastně ten tweet není proti Bidenovi. A je to vlastně údiv, že ti lidé jsou obětí dezinformací, takže ten problém jsou dezinformace, nikoliv prezident jakoby Biden. Ale představte si tu situaci, kdyby to bylo ve prospěch Trumpa. No tak by bylo vidět, vidíte, Trump je ten špatný, ten zlý, podívejte se, jaký druh lidí ho podporuje. Mimochodem, tohle to přece vidíme i u nás, přece tohleto dělení, že prezidenta Petra Pavla podporují ti vzdělanější z těch měst, zatímco Andreje Babiše podporují ti dezoláti nebo bezzubí nebo mimo města bydlící, nevzdělaní lidé a tak dále. Ono to takový to dělení na ty lepší a horší je všude. A tady to krásně je vidět, že tady to najednou nevyšlo, tohleto klasické dělení, tak se to vlastně Sváťa Bárek se to snažil jakoby otočit někam jinam. Druhý příklad. Použiju komentář z Britských listů mého kamaráda Fabiana Golgo, to je Brazilec, který tam hezky popsal vlastně ten dvojí metr, dokonce to dal do názvu, dvojí metr pohledu na brazilského prezidenta. A je to zase totéž, dvojí metr, dvojtečka, Lula zve Putina do Brazílie. Takže, když bývalý krajně pravicový populistický prezident Bolsonaro se setkal v předvečer invaze na Ukrajinu s ruským prezidentem Putinem, brazilský tisk žádal jeho hlavu, aby skončila pod gilotinou dokonce. Nyní, když současný levicový prezident Da Silva, zvaný Lula, pozval prezidenta do Brazílie, protože určitě nebude zatčen, je považován za usmiřovatele. A pak je tam ten celý článek, který popisuje, že ačkoliv je na prezidenta Putina vydán mezinárodní zatykač za válečné zločiny, Lula se zaručil, že v Brazílii zatčen nebude. Bude pozván, protože příští rok se v Rusku uskuteční zasedání BRICS. A tak dále, přečtěte si to. A krásně to popisuje. Jo? Takže Fabiano, ten můj kolega, kamarád, je Brazilec, zná to prostředí. Takže když to setkání, když se setkal, nebo by to inicioval ten předchozí prezident Bolsonaro, tak byl pod obrovským tlakem. Když to udělá ten současný, tak je za usmiřovatele a vlastně ten stejný nářez on nedostává, jo, za stejnou věc. A tady vidíte, takže město krásně sešlo. Americký prezident, dvojí metr, brazilský prezident, a ono to je i u nás. To, co jakoby teďka projde současnému prezidentovi od různých přeřeků až já nevím po co všechno, například volbu ústavních soudců, tak by Miloši Zemanovi teda rozhodně neprošlo a určitě by se nemohl vymlouvat, že mu to poradil nějaký sbor jeho poradců, jako se to děje teď. Takže vidíte, dvojí metr na prezidenty, krásně se to sešlo a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí a neb tentokrát, jakým způsobem komunikují významní novináři. Jednou je to nenávist, jednou dezinformace. A zase se nám to krásně dává do nějakého celku. Takže jednou je to Aleksandr Mitrofanov, podruhé Jan Moláček. Tak začneme tou nenávistí a neb, jak Aleksandr Mitrofanov hodnotí vzhled poslankyně hnutí ANO Aleny Schillerové. Tady máte ten tweet. Vypadá Věru otřesně a reaguje tam na její videa ohledně, kde ona prezentuje svůj názor na Petra Fialu a Zbyňka Stanjuru ohledně financování, ohledně peněženek českých rodin, veřejných financí a tak dále. To je asi nepodstatné. Podstatné je to hodnocení toho, jak vypadá. Vypadá věru otřesně. Tak to napíše tady zaměstnanec Seznamu, nebo nevím, vlastně Novinky se spojily, že jo, se Seznamem. Za mě je to hulvácké, je to hulvát, co o morálce dost často káže. Já jsem rád, a zase férově musím říct, že spousta koaličních politiků pod tím tweetem se vůči tomu negativně vymezila. Že prostě tohle to nepatří. Jako můžeme se hádat, jestli má pravdu nebo ne, pojďme debatovat o tom obsahu, ale ne o tom vzhledu, že to je naprosto nepřijatelné. Takže to bych tady chtěl férově říct. A tady vidíte aspoň, jak ten komentář může být nestranný. Rozumíte, když ten významný komentátor, který má 100 000 lidí jako na Twitteru, kteří ho sledují, týdně píše komentáře, s jakým pocitem můžete číst jeho komentáře, když on prostě najednou napíše o nějakém poslanci vypadá věru otřesně. To prostě neuvěřitelný. Druhý je zase o šíření dezinformací. Jo, teď to byla nenávist taková, nebo hulváctví, teď jsou to dezinformace. A týká se to zavedení eura. Takže tam se samozřejmě, protože to je ve prospěch, tak tam se to šířit evidentně může. Evidentně se to může, protože něco se smí, něco se nesmí. Něco se může kontrolovat, nebo má kontrolovat a něco se přejde mlčením. Co napsal totiž Jan Moláček? Koupil jsem si na internetu boty. Přišli, nevyhovovali, vrátil jsem je. Prodejce sliboval 100% peněz zpět. Vrátil mi o 100 a něco míň, ale nelhal. Počítá to v eurech. A v eurech mi přesně vrátil. Že si tu platíme papírkama, které ztratily hodnotu, není jeho problém, ale naše blbost. Tak tam je několik dezinformací, lží, ale protože to je ve prospěch zavedení eura, tak se to promí. Tak za prvé, když ztrácí hodnotu, to znamená koruna oslabuje, tak by měl dostat více těch korun, ne méně. Jo? Ne méně. Když dostal méně, tak by musela koruna posílit. Tak je to přesně opačně, než on napsal. Tak to je ekonomická hloupost nebo blbost dokonce. Ale v tom období koruna neposílila. Ona opravdu oslabila. To znamená, že měl dostat více. Takže podle mě ve skutečnosti ten případ u něj ani nenastal. Protože pokud koruna oslabila, tak on by měl dostat více korun za stejné množství eur. Takže pak si ten celý případ vymyslel. Jo, takže já teďka nevím, co z toho je jako horší. Tady vidíte, pod tím se mám tam dala u toho print screenu i ty komentáře. Takový velký zastánce eura a nemá eurový účet, tak to je další jakoby varianta, že když je někdo takovýhle nadšenec do eura, tak ať má eurový účet. Druhý, já jsem tak tam pak dal smajlika a pode mnou Karl von Banhof, jestli máte o 100 míň, tak koruna posílila. To je to, o čem já jsem teďka tady hovořil. To znamená, a tady vidíte jak to funguje. On pak nějak se jakoby omluvil, že se vlastně spletl, ale že jde o tu podstatu, že na té podstatě to nic nemění, že to euro máme mít zavedeno. A já se zase ptám, kde jsou různý ty fact-checkři. Jo? Protože ta situace buď nenastala, nebo nastala opačně, anebo on prostě tomu nerozumí, nebo zalhal, nebo já už nevím co. Rozumíte, je to prostě takových na 6 řádcích a tolik nesmyslů se tam objeví. Takže tolik na závěr. Tentokrát to krásně vyšlo. Dva známí novináři, jednou hulváctví, jednou když ne úplná lež, tak polopravda a šíření dezinformací. Takže to stálo za to, že to byly opravdu komentáře týdne, s čím se já tedy s vámi loučím. Připomínám, že i přesto, že to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a opět za týden na viděnou a naslyšenou.